Nazdar! Tak je tady nové video, tentokrát bude zase o Jeepu. Já jsem teda rád, že jsem se k tomu konečně dostal, protože tady tyhle první záběry jsem točil už někdy v srpnu nebo v září a vlastně čekal jsem na to, až se domluvíme s Verčou, že mi pomůže dodělat tu stropnici, protože budeme tam lepit tu látku a na to musíme být dva. Já jsem tu stropnici vyčistil, co nejvíc to šlo a teďka se musím pokusit bohužel zalepit nějaké praskliny nebo roztrhnuté části a rozlepené části. To rozlepení v rožcích třeba, tak to je samozřejmě způsobené časem a vodou, která tam působila, protože na tu stropnici taky teklo mimochodem, ale jako ne ve všech místech zase, takže asi prostě více časem, že se to prostě rozlepilo za těch 30 let. A u toho velkého otvoru vepředu, což je vlastně díra pro přijímač infra pro dálkové ovládání centrálu, tak tam to mám roztrhnuté hodně, protože jsem jednou měl tu stropnici takhle jako už sundanou z auta, postavenou v garáži, foukl vítr, fouklo jí to do vrat, já jsem si toho nevšiml, pak jsem zavíral vrata a ty vrata tu stropnici prostě zlomily. Tady máte fotku, jak to hrozně vypadalo, myslel jsem, že se asi z toho složím, ale snad to nebude tak hrozné, protože já to zalepím. A vlastně ta látka potom to bude taky trochu držet, takže já doufám, že to ještě použít půjde, sehnat novou stropnici, to by bylo asi trošku nereálné. Musel bych hledat někde po šroťácích nějakou starou, která je dobrá. No a vymyslel jsem, že to vystužím ještě další látkou, kromě té, která bude vlastně jakoby už pohledová. A vzal jsem si dost jako blbý nápad, vzal jsem si tady tohle oranžové prostěradlo, které jsem měl jakože na hadry. No ale vůbec mě nenapadlo, že prostě jsem si vybral tu nejblbější látku, kterou jsem mohl, protože tohle prostěradlo je zrovna pružné, takže to mi moc nepomůže, že jo, abych to zpevnil. Takže já jsem si s tím takhle jako chvilku hrál a když už to jako drželo, tak jsem vlastně zjistil, že mi to jako nespevňuje tak, jak bych potřeboval, no. Takže tady ještě jsem taky lepil, taky bylo roztržené od těch vrat, myslím. No a tohle je ta fáze, kdy jsem zjistil, že to je asi k ničemu. Takže jsem to prostěradlo jakože strhnul, co šlo, protože ono už to docela dobře drželo. Používal jsem teda lepidlo Staput, které jste mi doporučili někdo a které by mělo vydržet větší teploty než třeba to 3M77, myslím, nebo jaké čísla jsem to měl, 77 a 94 asi, nevím už přesně, no. Takže tímhle lepidlem jsem to i spravoval a potom jsem tam teda použil tu modrou látku, což byla nějaká taková nějaký ten overall, nebo jak se tomu říká, takový třeba do nějakých dílen nebo do nějakých, já nevím, laboratoří možná. Takový, to už bylo jakože nějaké plátno asi, nebo něco prostě takového tušího, nenatahovacího, takže to už si myslím, že bude fungovat tak, jak jsem si představoval. No, položili jsme si na to tu látku, já jsem koupil teda po vzoru nějakého amerického youtubera, který si taky dělal stropnici na Jeepa XJčko, koupil si károvanou látku, tak já jsem si koupil taky károvanou, je to flanel, takže na omak to bude parádní a snad to tam bude držet a snad to prostě bude fungovat tak, jak by mělo. Samozřejmě dá se koupit i látka, která je přímo na stropnici a která je podlepená tím molitanem tenkým. Já jsem to asi v té době, když jsem tohle kupoval, nevěděl, že se to dá tak lehce koupit, že to není ani moc drahé, ale tohle mi přijde jako takové prostě srandovní, že to budu mít kárované a že se to prostě k tomu stylu jeepařskému podle mě hodí, no. I k americkému stylu si myslím, že se to hodí. Takže už to máme nalepené a vidíte, že zase je tam trošku problém, protože ta stropnice, jak je už stará, tak ty vrstvy toho nějakého, já nevím, co to je za papír, nebo nějaké slepené piliny po vrstvách, nebo já vůbec nechápu, co to je, tak to prostě nedrželo. Takže jsem to různě, kde jsem viděl nějakou prasklinu nebo rozlepeninu, tak jsem to všude lepil lepidlem. Verča mi tam držela lepenku, ať nezastříkám všechno okolo. Protože to lepidlo je takové jakoby nepříjemné, nechcete ho mít úplně všude. A i s rukou to pouštělo blbě, i z nářadí a dlouho to jakoby bylo lepkavé. Takže jakoby šlo to nalepit, má to jeden háček, který vám řeknu za chvíli. A samozřejmě, že jsme museli i vyříznout všechny otvory a pěkně zalepit, aby to vypadalo hezky. Tam budou lampičky, ty dvě, co jsou jakoby více v prostředku a jedno, to, co je na kraji, kde ještě zbytek té oranžové látky toho prostěradla, tak tam teda byl ten příjem
přijímač na to infra, na to dálkové, ale ten už tam dávat nebudu a místo něho si tam dám zásuvku USB na kamerku palubní. Takže to je ta věc, kvůli které vlastně to video teďka měsíce leželo, protože jsem se jako nebyl schopen dokopat k tomu, abych dodělal ten díl s tím USBčkem. Přitom jako nic nešlo, jo. Trvalo mi to asi, já nevím, hodinu nebo 2 s namontováním, takže jako pohoda. Tak a jdeme dát tu stropnici do auta. Prvně jsme to samozřejmě promysleli a nebude to asi úplně lehké, protože ona je poměrně velká, že jo, když je přes celý strop a ještě trošku na hrany. Takže jsem se toho jakoby bál a navíc už jsem si nepamatoval, jak to tam všechno bylo a museli jsme oddělat různé lišty, které jsem tam měl třeba přichycené, aby tam neplandaly, když jsem s tím jezdil bez stropnice. Takže byla nějaká příprava. Samozřejmě minulé video o Jeepu bylo, že jsem tam lepil na strop ten antivibrační materiál, takže pokud vás to zajímá, tak to se podívejte na předposlední video o Jeepu a teďka už je všechno připravené a my tam můžeme jít dát stropnici. Takže zase jsem byl rád, že mi Verča pomohla a tu stropnici se nám tam jako podařilo nandat. Museli jsme dávat pozor, aby nám všechny ty drátky od těch lampiček prolízaly těma otvorama, nebo abychom na ně aspoň dosáhli těma otvorama, aby to sedělo na všechny dírky, třeba pro stínítka, co jsou nad řidičem a spolujezdcem, takže to muselo být jako úplně přesně umístěné. Nemohli jsme uhnout ani centimetr na žádnou stranu, museli jsme to tam dát jako fakt pečlivě. No a když už jsme to tam vlastně dali, tak jsme začali montovat všechen zbytek věcí, což byla různá madla, lišty horní, lampičky a jediné, co jsme tam ten den vlastně nedali, tak byl ten přední modul nad asi přibližně řadičkou, že jo, kde byl ten přijímač na to infra. Jinak vidíte tam taky sprej a hadry, takže všechny díly, které jsme tam dávali, plastové i plechové, tak jsme čistili, protože vlastně to auto bylo rozebrané určitě víc než rok. Víc než rok jsem tu stropnici nedodělal, takže všechny díly, které ležely v garáži, tak byly různě zaprášené a byla by škoda to jako čistit až na tom autě a zase zašpinit třeba tu stropnici. Takže ten sprej, co tam vidíte, tak to je ošetřovač na plasty, myslím, že od Motypu a koupil jsem si kdysi 2. Jeden byl jabkový, jeden vanilkový a používám to spíš než jako vůni, tak jako prostě vyčištění a ošetření plastu, aby měli prostě krásný lesk a aby zase třeba trošku vydrželi, prostě abych z toho měl lepší pocit, že jsem tomu dal nějakou péči. Takže myslím, že už mi oba spreje došly a že si musím jít koupit už další. No a teď tohle byl vlastně skok zase nějaký měsíc nebo 2 a jak jsme to vlastně s Verčou nandávali tu stropnici, tak už potom byla tma, tak jsme se na to vykašlali a dělali jsme to jako pár hodin, takže už nás to taky moc nebavilo a já jsem se do toho zase pustil až po nějaké době. No a zbývalo mi dát ještě tapec na kufr, potom ty sloupky plastové vzadu, lišta vzadu, no otravovala mě tam nějaká moucha, tak jsem si na ní vzal moji brokovnici na sůl, což je mimochodem super věc. Když to někomu řeknu, tak se mi směje sice, ale potom, když jim to vysvětlím, jak je to super, tak každý vlastně chce taky tu brokovnici. Je to prostě plastová jakoby hračka, do které nasypete sůl a natažením jako té pumpy, tak jak se natahuje normální brokovnice pumpa, tak ji natlakujete a potom výstřelem ten stlačený vzduch vystřelí taky tu sůl a smáhnete třeba nějakou mouchu nebo komára. Jmenuje se to Bug Assault, kdybyste to chtěli. Já jsem si myslel, že byste to měl jmenovat spíš Salt a Bug, jakože posilte mouchu, ale nevím, proč to takhle je. No, takže dával jsem tam ty zadní rožky plastové a lišty, které směřovaly k zadním dveřím. Musel jsem taky oddělat zadní plynové vzpěry, protože ty zadní rožky se tam bez toho dát nedají, takže ty plynové vzpěry jsou drženy takovýmhle jakoby drátkem, tak jsem vám ho tady ukázal, který se tam musí jakoby zastrčit do toho kloubu a zajistit tu druhou část kloubu na místě. No a potom ten plech, který je vlastně mezi těma plastovýma sloupkama, který je u pantů kufru, tak ten, jelikož jsem ho nechal povalovat v garáži a párkrát jsem na něho stoupnul, tak jsem ho musel ještě vyrovnat. Ale šlo to, bylo to docela v pohodě, ani jsem to nenatočil, párkrát jsem do toho bouchl kladivem a bylo to dobré, takže ten ještě přišrobuju a vypadá to, že se mi to jako docela povedlo, že jsem našel i asi docela správné šroubky. A teďka se zase posuneme o nějaký ten měsíc dopředu, kdy už jsem se konečně odhodlal dodělat ten panel, který bude jakoby napájení pro palubní kamerku. Takže tohle byl vlastně plast, který tam původně byl. V té kulaté díře byla taková polokoule tmavá, ve které byly nějaké ty infradiody jako přijímač.
Takže místo toho se tam krásně hodilo kulaté tlačítko, kulatý vypínač a dopředu jsem vyvrtal a vypiloval dírku, ve které bude USB zásuvka. Já jsem tady tenhle modul napájecí, to je nějaký ten asi nejspíš step down, nějaký konvertor, který z 12 V udělá 5 V a přímo už měl i samici USB, tak ten jsem koupil už před pár lety a chtěl jsem ho dát verči ještě do malé Audiny, do A3. A tehdy jsem vlastně zjistil, že to nejde, protože Audina byla už tak chytrá, že si zjišťovala, jestli žárovka třeba v lampičce svítí, anebo je prasklá. A když by zjistila, že je tam tady tenhle konvertor, tak by si myslela, že je prasklá a ona by utla prostě to napájení té lampičky. Takže mi to v té Audině nefungovalo a já jsem jí to tam nemohl jako namontovat. Myslím si, že třeba v Passatu by to ještě fungovalo, ten je ještě jakoby hloupý na to a v Jeepu to fungovat určitě bude. To jsou ještě ty auta, které jakoby nemají věci, které vám můžou pokazit plán, no. Je proto jedno takové speciální slovo, které tady nebudu asi říkat radši, protože se na to určitě koukají děti. Takže s pomocí tavné pistole jsem to nějak zapojil. Tady udělám test na telefonu, mám to připojené na zdroj 12 V a vidíte, že ten telefon se nabíjí, když to zapnu a když to vypnu, tak se nenabíjí. Takže to funguje. Měl jsem to původně tak, že jakoby ze mě byly 2 drátky, protože jedno je napájení té ledky červené, kterou jsem chtěl, aby svítila, když to je zapnuté, aby mi, i kdyby tam nebyla kamera, tak aby mi indikovala, že je ten adaptér, ten konvertor zrovna napájený a nechci, aby byl napájený, když tam nebudu, protože možná tomu třeba trošku nevěřím, jo, bezpečnost nade vše, takže ho radši chci mít možnost úplně vypnout od proudu, což jsem udělal právě tím vypínačem a chci vědět, že je to buď napájené nebo není. No, takže jsem tam měl použité 2 drátky, ale zjistil jsem, že konektor, který chci použít na připojení tady tohle celého modulu do kabelového svazku auta, tak mi asi úplně neumožní, aby do něho vedly 2 drátky do jednoho pinu, protože tam je takový krásný silikonový kroužek, který funguje jako těsnění do toho konektoru, aby tam netekla voda. A do toho silikonku žlutého malého by se mi nevlezly ty 2 drátky, takže jsem to ještě předělal na jeden a vlastně ten modul mám připravený. No a jakoby nejhorší úplně část, nebo do které se mi nejmíň chtělo, tak je jít to v tom autě zapájet, jo? Protože já musím střihnout 2 dráty, už jsem si zjistil, že je to růžový krajní a černý, který je na protější řadě těch pinů. Ten růžový je teda stálých 12 V, asi jak se mi podařilo změřit, černý je zem. Takže trošku nepříjemné pájení s rukama nahoře u stropu auta. Tou malinkou svorkou svařovací jsem si držel ten pin a tou stejnou rukou jsem držel i ten kabelový svazek a druhou rukou pájku. Bylo to prostě takhle jako krkolobné, ale šlo to. No potom mi to šlo docela těžko našroubovat nahoru, nevím, jak je to možné, jestli jsem tu stropnici jakoby tím vystužením, tou látkou nějak zdeformoval, nebo možná tím, jak někde ležela, nevím. A nebo to tam prostě už takhle křivě bylo. Každopádně pořád mi to nechtělo vlézt na ty dírky, takže pak jsem si vzal čelovku, abych to tam viděl. Snažil jsem se to nějak poohýbat, tu stropnici a trefit se na ty dírky, no. A vlastně teďka jsem teprve zjistil, že jak jsem to měl vymyšlené v hlavě, že ta USB zásuvka bude krásně směřovat dopředu a bude tím pádem nejblíž kameře, tak ten modul musí být obráceně. No? Takže zrovna ta zásuvka musí směřovat směrem dozadu auta, kamera je vepředu, takže je to takhle hloupé. Já nemám zrovna žádný kabel, který by byl na tohle lepší, ale už jsem se koukal na AliExpress, že tam je kabel, který má 90 stupňů ohyb u toho USB, jako které půjde do té zásuvky a taky 90 stupňů do té kamery. A má 35 cm, což přesně potřebuju, takže tenhle objednám a za 14 dnů budu mít kabel, který už tam bude vypadat dobře, protože bude za zásuvkou se ohýbat krásně hnedka doprava, povede ke kameře a do kamery zase doprava, takže to bude úplně luxusní. Když by mi neseděly strany, tak tu zásuvku v tom modulu horní můžu otočit, protože to USBčko samozřejmě nemusí sedět. Ten ohyb na tom kabelu může být obráceně a pak by mi to dělalo problém, že? Ale já doufám, že to bude super. Pokud to nebude sedět v kameře, tak to bude horší. Tak, myslím, že už to je hotové celé a teďka už můžete vidět jeden jakoby problém, který jsme udělali s Verčou, když jsme to lepili a který jsme už věděli, ale
Možná na něho ani nechci moc upozorňovat, ale já vám to samozřejmě řeknu, že když jsme tu látku natahovali a lepili prostě na místo, tak jsme ji různě natahovali a ten flanel jakoby jde natahovat trošku a vidíte, že ty pruhy nejsou úplně rovné. Takže trošku mě to štve, že jsme to tak udělali, ale samozřejmě i když bychom to věděli, že se to může stát, tak nevím, jestli by se nám to podařilo uhlídat, protože jakmile tu látku jednou s tím lepidlem přiblížíte k tomu podkladu nalepenému, tak už s ní nehnete. Takže když se na to koukáte přímo na ten strop, jako hodně ze spodu rovně proti těm pruhům, tak to docela hodně jde vidět. Když se na to koukáte trošku ze šikma, neřekl bych vám to, tak si myslím, že by to možná nemuselo všechny takhle trknout. Tak schválně napište do komentářů, jestli si myslíte, že to je jakoby docela dobré, nebo že je to úplně špatné, že byste to strhli a nalepili znova třeba. No snad ne, no. A nebo že byste si toho ani nevšimli, kdybych vám to neřekl. No a poslední věc, co mi dělá trošku starosti, je tady tahle. Tohle jsou šroubky, které mi zbyly. Já samozřejmě už si nepamatuju, jestli všechny jsou jenom z té stropnice, ale kdyby to byl jeden šroubek nebo dva, tak bych vám to asi ani neříkal, jo? Protože to se stane vždycky, že jo. Každý víme, že oni tam vždycky dají pár šroubků, které jsou tam navíc a to se prostě stává, ale mně jich teda zůstalo jako 9 takových pěkných, které si myslím, že jsou rozhodně z Jeepa. Ty dva vlevo určitě taky, ty dva s podložkou taky a ty 3 podložky plechové, tak to vůbec jako nechápu, kde můžou chybět. Takže kdyby vás napadlo, kam ty šroubky patří nebo i ty podložky, tak mi řekněte, napište mi to do komentářů. Já je tam když tak můžu ještě dát, pokud to nebude zase vyžadovat sundání stropnice. A každopádně díky, že jste sledovali video, dejte like, pokud se vám líbilo, odběr na kanál, pokud ještě nemáte. Pokud byste chtěli tričko Cleanbiku a Baslírna, tak jsou na cleanbik.cz a to je pro dnešek všechno. Tak díky a u příštího videa zase čus.